Naše škola jednička je místem, kde děti rostou nejen ve znalostech, ale i v samostatnosti a ohleduplnosti. Učíme je dovednostem pro život a lásce k regionu Šumperska. Součástí školních prostorů je školní dvůr a 2 venkovní víceúčelová hřiště. Naši učitelé se zaměřují na individuální přístup a rozvoj dovedností. Každý rok se účastníme projektů, které žákům přináší praktické zkušenosti. A co si myslí naši žáci? Čau, prosím tě, pověz nám, jaký tě baví nejvíc předmět a proč? Tak mě baví nejvíc dějepis, protože je dobré znát historii. Ahoj, prosím tě, proč bys doporučila touhle školu dalším dětem? No tak tahle škola není jenom o sezení v lavici, máme tady i více aktivit, například NZDM Rachot, což je nízkoprahový klub pro děti a mládež. Můžete si tam povídat a hrát různé hry. Čau, Ruši, na tebe otázku. Jak bys popsala atmosféru na téhle škole? Takže škola je velice přátelská, učitelé nás tady podporují a cítím se tady velice dobře. Náporovně. Konají se letos nějaké školní akce? Na škole se koná spoustu akcí, třeba ples školy jedničky, který se konal tenhle rok už po druhé, nebo třeba projektový den, anebo taky sportovní dny, kdy mezi sebou soutěží děti z různých tříd. Navštivte nás na Dni otevřených dveří nebo nás sledujte na našich sociálních sítích.